Stand up primeme. Zbytek stolu čeká, až se Rob dostaví. Na 800 a... Prostě, kings, he had queens, yeah. He makes it straight. No. It's okay. He had pocket kings. Yeah. Last year it was the opposite. You raise 8. I'm short now. Podle mě to Vajl pošle. To je borec. 8-3. No Rob to jako neviděl, ale podle mě to dá. To pro něj je jako... Přesně tak, whatever. Raisenul to na slepici, tak to kolnej na slepici. No a to je docela... With the standing up, never run twice, right? To co je jako důležitá henda, pokud jí Viral vyhraje, tak nejenom, že zdablí, ale dostane ještě další 3000 od zbytku stolu. Po těch 600 už by bylo nějaká dvacka. A máme tady další pozici, která dorazila. Zřejmě na jedničku další hráč, ale pojďme sledovat tady ten runout, kdy Vajl hraje o to, že se vrátí do hry. Má šanci ještě na double gutshot. No, je to těžký přežít proti 8-3. Ale povedlo se.